Výstava pod titulem Nebourat ve Veletržním paláci představuje podoby brutalistní architektury v metropoli a otevírá tak v současné době velmi diskutované téma, tedy architekturu z 60. až 80. let 20. století. My jsme se teda rozhodli tu výstavu pojmenovat Nebourat, protože si myslíme, že ty objekty, které tady vystavujeme, nebo projekty, tak jsou vlastně do určité míry trošku ohroženým druhem, že řada z těch realizací, které vlastně tady vidíte v plánové dokumentaci nebo na fotografiích dobových, tak třeba už tak vůbec nevypadá. Tady ta architektura 60. až 80. let, řekněme, tak docela často podléhá různým demoličním přestavbám nebo celým demolicím. A my jsme se na té výstavě teda rozhodli ukázat jakoby ty kvality této architektury. Na návštěvníky tak v první části výstavy, která se rozprostírá na jednom z ochozů Národní galerie, čeká prezentace brutalistních objektů v jejich původní podobě. Další kapitoly expozice se pak týkají charakteristik a hodnot brutalistní architektury, mezi které patří například technologický experiment, parter či interiér. Řada staveb vlastně má velmi dobré, excelentní technické řešení, statické řešení, technologické řešení, tak to se tady snažíme tematizovat. Dále je to třeba velký důraz právě na ty interiéry, na spolupráci s výtvarnými umělci, kteří se velmi často podíleli na tom projektu vlastně svými autorskými díly. A pak bych zmínila také parter. Jo, to mi taky přijde hrozně důležité, protože ty stavby ve velké většině jakoby nebyly sami pro sebe, ale obracely se i směrem ven a dbaly také na nějaký charakter veřejného prostoru nebo na to, jak jako vlastně působí směrem k městu. Kvality brutalistní architektury reprezentoval také soubor budov Transgas na Vinohradské třídě, který je dnes již minulostí. Stavební úřad Prahy 2 ho totiž dovolil majiteli zbourat. Podle některých odborníků by se už něco podobného v metropoli nemělo opakovat. Já si teda samozřejmě myslím, že plošně chránit jako architekturu jakéhokoliv období asi není úplně správné. Nicméně zrovna architektura 60. až 80. let opravdu jako jí pomalu hrozí zánik. Jo, že těch staveb, které my památkově chráníme z 60. až 80. let, je strašně málo. Výstava pod titulem Nebourat nabízí na 250 originálních plánů, fotografií a modelů, z nichž jsou mnohé vystaveny poprvé. V Národní galerii Praha ve Veletržním paláci si je lidé mohou prohlédnout do 22. listopadu.